Vítejte ve vesnici lidu Emiši. Vy z rodu Ainu, kteří jste přišli k nám. Projděte k naší branou a buďte mezi námi vítáni. Ničí tím i všechny zvířata, bohy v lese.
odnesu ji daleko, pryč od tebe a od všech z tvého strašného města. Ashitaka vzal do svých silných paží Mononoke a odnáší ven z města. Ashitako, stůj! Nech Mononoke tady a můžeš odejít! Ne, vezmu si ji sebou a zachráním ji. Stůj nebo střelem! Ajajajaj. Kulka byla vystřelena. Ta se prodírá prostorem. Osud je v tuto chvíli jasně spečetěn. Ashitaka, který byl trefen, padá s Mononoke na zem, ale vstává. Jako kdyby nic, i když jim proletěla kulka z vící 2 centimetrů v průměru, zvedá ji zpátky do náruče Ashitaka a jako kdyby nic, jde dál směrem ven z města, už mu nikdo nebrání. V této chvíli vbíhá mezi nás tygřice zoufalá! Ztracená! Neví, co má dělat, neboť její nejlepší přítelky je kamarádka, sestra! Leží zprocená v krvi! Neboť má zlomené všechny 4 tlapičky! Ano, a pohybem hrudníku nám naznačuje, že musíme jít po stopách! Tak ona nám za to dá trochu vody z pramene Hesomory, který by mohl vyléčit Ashitaku. To je bolest. Jak se cítíš, Ashitaka? Pomáhá to? Bolí to již o trochu méně, je to pořád trochu zarudlé. No, přísadu, ano? Přidej svou tajnou přísadu, Mono. To je kouzelná přísada. Přesliček. Granátového jablka. O, vždy jsem chtěl honět jako granátové jablko. Myslím, že už je to skoro. Kouzelný papírový ubrousek. Cítím tu léčebnou sílu. Počkej, násilí není řešení. Když ji zabijeme, plodí to jenom další násilí. A budeme v koloběhu nenávisti. Stůjte, nemůžu vás pustit přes svůj les. Mě je problém s koloběhem života a potřebuji pomoc ho obnovit. Do té doby vás nemůžu pustit. O velký bohu hade, kláníme se před tebou v pokoře. Když mi pomůžete, získáte moji podporu. Rádi ti pomůžeme. Děkuji.
Jedem! Jaku, jedem! A my se můžeme těšit, co nebo koho nám přinese další den. A kdo to je? To je jistě velký, mocný bůh drak. Pohledává tolik lidského jídla na mém území. Co zde chcete? Démon, který posedl kance, nám způsobil jizvu, která nás pomalu zžírá, a my musíme najít velkého ducha lesa, který ducha nám lesa snad pomůže se té kletby zbavit. No jo, ale já budu něco chtít za to, že mě tady na mém území ruší, to je můj klid. My samozřejmě splníme každou tvou prosbu, o velký bohu draku. To mě až zarazilo, vy byste mi pak mohli pomoct. Protože na mém území se usídlil ještě jiný drak. Když mi ho pomůžete zabít, tak vás nechám v klidu projít a já vás nesežeru. Co vy na to souhlasíte? Jo! Ale pozor! Ten drak má nejenom jednu hlavu, má jich 7 a však 7 musíte zabít. Do jedné. Nebojíte se? Dobrá. Uslyšíme slzy. Pojďte mi bobony, pojďte mi jednohubky. Jen se pojďte k nám, já si rád. Zkusme si, žijeme si. Pochutnáme mňamy, mňamy. A já bych si dal slezinu. Já si dám jáčí. Já mám rád mozek, to je moc dobrota. Mňam, mňam, mňam. Jezero hladké v draku s tinem. A co chcete? Malé jadrze. Ty máš. Takhle je vždycky velvyslanec na hotelu a co modlí k tomu svým bohu. To jídlo zase mluví. Ticho! Takže získejte informace nenásilnou cestou. Potom ho hned propuste, aby to nebylo nápadné mnichovi Jigovi. A jakmile, pak se všichni vrátíme sem. Je to jasné? Tak jdeme. Nevidím tě. Lidé Ainu, jsem velmi zachmuřen, neboť unesli nám naši princeznu Mononoke a my stále nevíme, kde je, kam jí ten proradný Jigo odvlekl. Z mlhy, která se rozprostírá kolem Ashitaky a vás. Ashitako, Mono je v nebezpečí. Jigo se chystá jí zabít. Jediný, kdo ti může ukázat cestu, je Kohu. Hledej.
Černý mlha za ní, stará šamanka z rodné až i takové vesnice se najednou zjevila. Šamanka nám řekla, že musíme sledovat kohouta, musíme však naleznout kohouta, kohoutí bohyni. O, kohoutí bohyně! Pojďme ke kohoutí bohyni! Ale musíme ji pozdvihnout do výše. Kde vanou ty nejsilnější proudy, které se spojí s naším dechem. A je to tady! A foukáme! Více! Více, více, více! Naposledy! A mocná kohoutí bohyně ukazuje tímto směrem. Dobrá tedy, půjdeme směrem tam. Posílit pravé křídlo. Ale zase nečítí. Posílit pravé křídlo, za stromy, hodně jste vidět. Je tam minimálně 15. Lovci, našim protivníkům chybí odvaha. Tohle byl jenom takový chabý útok. Na další se již nezmohou. Stáhnout zpět. No já jsem úplně Bonaparte. Thank you.